Dámy a pánové, vítám vás u další epizodky z Demon Souls. Ještě dnes tuto epizodku dáme bez livestreamu. Potřebuji dohnat to, co jsem ztratil tou postavičkou špatnou, co jsem podělal. A budeme pokračovat v Lord's Path. Takže jdeme na to, nebudeme levelit teď, i když už můžeme. Ale nebudeme, protože já chci 6000 run na to, abych si mohl pořídit Claymore, který najdeme po cestě. Nebo respektive vendora, který nám ho prodá, jo, obchodníka, který nám ho prodá, potkáme po cestě, takže teď žádný levely nebudou. Tak, tady pobijeme slizáky, kteří nás ze všech stran nemají rádi. Já se tady schovám doslova a pohýluju se Half Moon gráskou a dvouma zelenýma. Pani, mač to bolí? Je jich tady mnoho. Já jeden tamhle ještě, jo, ještě tam a pak jeden nahoře ještě. Zatím ochozem, ale když se dostanete dozadu za ně, tak je to jednoduchá záležitost s nima, jo, na dvě ránky pěkně, bum bum. Problém je, že jak je tady x kolem sebe, tak to není úplně easy. Tak, Unknown Heroes, tady je zase Ostrava. Ten nás prosí, jestli můžeme pomoct vyčistit cestu, nicméně samozřejmě z této strany to nejde, musíme až ty druhý. Bohužel. Tak, tady to takhle jakoby vezmu tudy mahly a budu doufat, že pana slizíka stihnu. O, jeden ještě za náma. Tak. A slizíci jsou hotoví. Bohužel. Bohužel žádný lutík z toho. Tak, sharp stone. Sharp. Throwing knife 10 kousků. Házecích nožů. Ne, že bych je nějak jako nutně potřeboval, ale tak už jsou. Tak, tady nějaký lutí. Tam je. Half moon grass. OK, co bude hodit. Kor tady. Tady totiž narazíme na na takový místečko, kde bude lítat dráčík a bude nás tím prostě zabít, jednoduché. Jo, tady už se to poznat trošku podle těch spálených těl tady. Jo. Že ten drak jako tady není úplně jako friendly. Takže, my se vydáme tady. Jasně. Takže teď aspoň vím, odkaď, jo. Snad mě nenabere zase zadnicí. Tak děláš si ale ze mě normálně legraci. Já nevím, kde mám stát a mě netrefil, jako. Tak. Vezmu loot. Vezmu další loot. Posunu se k dalšímu lootu. Jo, rychle se napiju. Nebo s ním travku. A už se vydám rychle dovnitř, ať mě stihne znovu trefit. Je to tam. Tak, tamhle se teď vydávat zatím nebudem, skočíme tady. Jo, už vidíš, že jsou silnější. Jo, v další lokaci, ale to mi napravíme za chvilinku, když si pořídíme právě Claymore. Jo, kvůli němu šetřím, kvůli němu nedám levely. Ono sice nebude tak granda ho používat úplně, jo, protože nás bude stát hodně staminy s ním látit, ale víš jak to je, to dá se jinak. Je to velká dobrá zbraň a v tom svém hlavním průchodu, kde jsem teda skončil s tou postavičkou, tak jako ho používám a fakt se mi líbí. Jo, kromě malých uliček je to na posrání, tam jako blbě něco trefit, ale jinak je to super. Tak sazeme tady dolů, co tady bude. Tady už víme, co bude, že já se vydám nejdřív doleva, kde teda pomůžeme Ostravovi. A budu tady tak nějak čekat jako po straně panduláčky, jo, protože oni jsou jo, tady ho vidíš jednoho. A pozor na to. Tak. Tady už je hodně kušištníků.
Takže my to uděláme tak, že si tam přehodím klub na chvilku. Ano. A půjdu se štítem. Kluci jsou takový jako nevrlí z toho, no. Ale co si budeme, jako, a hlavně jich je tady hodně. Takže kličkovat. Kličkovat je, jo, ty bys utíkala. Tak to nebudem si rozumět, kamaráde. No a teď jsme pomohli Ostrahovi, takže super duper. Jo, já si tam přehodím zpátky Bastard Sword. A dám ho do dvou rukou. Nemáme sílu, bohužel nemáme tak síly na to, aby jsme to použili. A už máme nějaký armorek a jelikož máme jenom 9% zatížení, no tak hele, buchnem ho tam sice máme jako hrozný gaťky, ale to nevadí. Gash Resistance Ring, ten dělá co? Increase Resistance to Bleeding, no tak to mě jako teď asi moc neto nevzrušuje. Dobře. Tak, jo, a my jsme přišli teďkon zprava. A půjdeme doleva. A odsaď jsme přišli, jo, a půjdeme tady. Ne doleva, ale půjdeme jako vlastně od původní cesty doprava, no, jako co mám říct, no, jako to. Tak a tady budu muset býti extra opatrný a vlastně to udělám tak, že znamenám zpátky klabík. A budu k tomu mít puštěný štít. Protože nás budou chtít navštívit tady vlčíci. A není jich málo. Takže mi se zdá, jo, že blbý vlci, ale a to ještě teda nešli všichni. Já furt přemýšlím, možná jestli nepojedu tu jednoruční zbraň, prostě nějakou silnou, jo, protože když si to vezmu takhle, tak prostě urňa fix, to je rychlý, jasně, nemá to takový damage, jo, nemá to takový poškození, ale ta rychlost a ta malá spotřeba staminy, no prostě já ti nevím. Ale to je taky otázka, kde by jsme nějakou jednoruční dobrou, protože longsword to není. Jakoby sehnali, Broadsword je jednoruční. No je, ale scaluje taky z toho, no. Scaluje nám z dexterity a to se mně nelíbí. To se mně nelíbí. Že já se jako v rychlosti tady jenom kouknu na v rychlosti kouknu tady na to, jakou jednoruční zbraň bych podle Wikipedie si vybral. Aby nemusela být špatná ta sekera, no. Ten Claymore je prostě mazec, no. To je prostě mazec. Ale ne, nebudem žádný ořezávátka, ale jeden tam tohle, jo, confirm. A nebudem se tady s tím jako přes příliš to stydět. Dáme do obou rukou a jdem to sekat, jo, 106. Tak a tady jsme si jako udělali trošičku kratičku.
Jo, kdy my jsme to vlastně podešli, tu jednu část, jo? Je to správný výraz, podešli, no podběhli jsme ji prostě, no je to tak. Jo, prostě, jakože kucí, sorry, ale na to nemáte, na tohleto, jo, co s váma teď jako tady Claymore bude dělat. To si musíte kucíově uvědomit. Hello, pardon. Pane. No, ale tohle bych prostě s tím klubíkem neudělal. Tak, tady je dobrý vědět, že ten drak se zasekne, kudy mahli. Jo. Přesně u toho vozíku, takže já si dám loot. Teď si dám loot rychle tady. Teď zaběhnu zpátky, aby on do tady dodejchal. A doběhnu si pro támhleto. A teď si myslím, že to proběhnu pryč. No, nestihnu to. Jsem mrtvej. Ojojoj, na one hit, jo? To se mi nelíbí, protože tam budu muset zpátky. Tam budu muset zpátky potom přes ty vlčáčky, no. No nevadí, no. Tady to proběhnu, protože s těma... Šišmarja tady. S lizíkama fajtit prostě nechci. To přeje zbytečný znova. Jo. Už mám nějaký medium roll, no. Už to není vončo. Nevím, co se zbavit. Zbavím štítu, jak to stejně nebude vončo. Je tam ten rychlej, je tam rychlejší recovery time, no. Prostě. Ale to zvládnu. Tak. Se schovám a jak proletí, hned se vydám za ním. Na to stínu proběhnout. Děj se vůle boží. Jo, je to tam. Tak, tady si teď udělám trošičku cestu. Tady to dopadne úplně stejně. Pane, pane drak. Já se teď rychle čínu, ano, ano, je tady lutík. Jenže to je lut z nich, to není, jo, je tady ten spike shield. Ale jak to, že teď jsem nedostal one hit, to já moc nechápu. Popravdě, mě jsem měl plné životy. Myslím si. No teď to zkusím teda proběhnout. Rychle k tomu vozíku. Vezmu si... Je to tam. Je to tam. Dal jsem si runy, ale tak jako moc jich se nebyl. No, tak jako 4 jednou ranou. Dobře. To je trošku pohoda. No, kam tady ten oheň bude šahat, no. Koukám, zase to bude sprintík o 106, kurňa. Ne, ale já musím mutovat, no ale tak tohle se mi třeba, no ale se mi teď nebude hodit, ale to je jedno. A já ty, ne, kucí. To ani ale vůbec výhodná pozice tohle. Ty dva modrý jsou tady jako problémem, no, za sebou. A teď mě vadí, že to celý budu probíhat znova. Jako už nebudu nic lootovat, protože tam určitě nic není. Ale... Je to škoda, no. Je to škoda, škodověnka. Zbytečná ztráta času. Jo, tam jsem se zdržel s tím jedním lootováním. Když se nezdržel, nemusím tam takhle splašeně rollnout. Jo, a stihnul bych dát ty panáčky, ty vojáky předtím modrým.
Já toho modrýho samotného tak nějak dáš, to není takový problém. Takže si vytáhneme draka zas. Tak a tohle šlo teda stihnout, jo, proběhnout, bylo to ofou, celé šlo to. Tak stejně tak tohle. Jasně, mohl bych to vzít tím spodem, jo, ale tam jsou ty vlci skurvení a to mi vůbec nelíbí. Chyba někde odsaď začínat, tak. Já běžím. Dáli bude boží, tak to stihnu. Stamina by na to byla. Yes. Tak. Tak. Trošku pohýlnem, aby nás nevanhitnul na tom mostě. A zase tady tohle tím. Pane drak. Jedem. Tak, nebudu lootovat. Ne, tohle je prostě zenemáka. To bude nějaká zbytečnost úplná. Jo, takže... házím bobeš. Tak. Máme naštěstí. Naštěstí klid, jako. Na to prostě se tady jako vyřešit. Dáme to. To tam nebylo zenemáka, já se pamatuju. Teda, to tam leželo už jako, když člověk přicházel, takže já to rychle vezmu. Až mu přijde, joj. Aha, tady pánové, další otravný. Nahoře. No a tady ten jeden modrý, hele, to nějak vyřešíme. Nebo je nic hroznýho. Jo, když najímám prostor, je tady sám, boom. Tak je. Tak je v pohodině. A máme, a tady já často chodím farmit na souly, na léčící kytky, jo, takže já si pak tady mezi streamem určitě pofarmím. Tak, large sharp stone shard. No tady jsou jen lučišníci, jo, nic velkého se tady jako nebude hrává. Mrzáci. Tak. Jako přesto by se mi do té druhé lokace přemýšlím, že by se mi hodil nějaký longsword, jo, protože tam jsou takový enemáci, který jejich hlavní slabina je to, že na bodavý útok. Jo, prostě bodavý útok. Tak. My máme pozbíráno pěkně všecko. Se ujistím tady na mapce, že to tak opravdu je. Tak. Jedna. Ano. No a tady už máme dál, budeme mít bossa do Grando. Takže jak jsem sliboval, teď uvidíte Tavernight bosse. Ne, velký pán, to jest velký pánis. Ale my jsme větší pánis, jo. My jsme větší pánis. Ale jdu tam jako s neblahým pocitem. No, on je fakt velký. Mě by zajímalo, jestli je vevnitř jako... nějaký giant? A nebo je to prostě konstrukt nějaký jako vyrobený, jo? Důležitý je, že musíme jít ještě rychle po straně. Jo, rychle proběhnout po straně a zabít tady lučišníky. Protože ty by nás nějak zpět sakramensky prudili.
Co to bylo za rok tohle? Co se to teď stalo? To nechápu. Jsem to držel jako 100% analog dozadu, ale on nějak, jak jsem byl potom útoku, tak to prostě zaignoroval. Ty vole, kde jsou? Oni jsou naproti, že jo? Vlastně no. Ne, tady je, já jsem slepý. No, nebudu je lootovat, já si to polutuju pěkně. Až po fajtu. Tak, Lake Moongrass, další travka na healování. No a já nebudu další vytahovat, snad mi těch 15 bude stačit, jako. Jo, je dobrý být přilepený na zdi. Protože je jednoduchý celkem důvod. Protože jinak tě to trefí, i přes tu jako ohrádku tady. Tak, a my ho jdem řezat do nožky. A opatrnějc nějak, jo, prostě. Ty vole, tak nevím, co teď. To target to dole. No, tak to jsem vymyslel šikovně, já. Jo, radši na jistotku budu pobíhat dostatečně daleko. Aby mě netrefil tímhle AOE. Tak, jedna nožka dole. Nechám si naběhnout staminu, pošaháme tam druhou. Nevím teď, jak se mi to podařilo rovnout, ale jo. Třeba přibírám druhou trávu. No, už je taky skoro zničená. Tak, je to tam. Teď takhle do strany, ať na nás nespadne. Tak to je špatný. A, šťub ho tam do hlavy. Jednu, druhou, třetí a jedem. A zase repete dokola, zase nožky. Jedna, druhá a pryč. Jedna, druhá a pryč. Jedna, druhá a... Padá. A trefil nás, dobrý, no, tak jo, krásný. Trefil nás natolik, že tam ani nemůžem k němu, výborný. Radši, jo. Radši jistota, teď to rychle proběhnu. Vždycky dvě. Jo, ať máme čas. Případně si něco vymyslet potom. Když dělá takovýhle bejkárny. Tak, udělej ten kruček dozadu, no. On je tam tak v rožku, nakydlenej. Hňup. Tak teď vůbec nic nevidím. Tak, pojď. Jedna, dva. Tak a padá. A on zase, tak se na to podívej. Tak na tohle nemáš prostě co říct.
No, prostě potřebuji na druhou stranu, no. Nebo mám mít víc prostoru. Ne takhle ke kraji, že jo, to je prostě potom špatná. A je monumentálně obrovský. Ježišmarja, to než se zvednem. Ne, vždycky na hodinu. Bum, bum. Jo, nemám moc ty staminy. Musím s tím počítat. Bum, bum. Teď už by si mohl lehnout zas. Jo. Já uteču. A je tam Žáru. A pan Tower Knight. Jaký byl. Tak. A vezmeme si jeho duši tady, runu, jeho soulu. Iron Demon Soul a 8000 soulů. To budou levely. A to, že jsme nedali ještě ani jeden. Takže tak. Příští video se budeme podívat do Smithing Grounds, což je jsou takový doly, jo, no to zní jako Smithing, ale jsou to jak doly s kovárnou a tak dále, tak dále, je tam toho mega, jsou tam jiní nemáci, budou mít trošku problém jako co se týče zbraně, protože mám jenom slash, jo, a oni na slash moc neslyšej, takže tam budu muset ještě pořídit nějaký ten píchací mečík, jo, abych to dával lépe, takže tak, já vám děkuju za sledování, dejte odběr, dejte like, dejte zvoneček, ať víte o dalších videích, ať už z Demon's Souls, nebo z Elden Ringu, nebo z mnoha dalších RPGček, který plánuju dohrát a dělat na to nějaký ty návody. Takže mějte se krásně a nashledanou u dalšího videa.